Hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 144 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 11:40 bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 144 service EX1 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 11:40 is delayed by 40 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 144 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 11:40 bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 144 service EX1 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 11:40 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1008 dopravce Regiojet ze stanice Ošice s příjezdem ve 12:07 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1008 operated by Regiojet from Bushisa arriving at 12:07 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 870, linky R19, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 12:10 bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 280 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Budapešť Jugaty Pájaudvár s příjezdem ve 12:11 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 280 service EX3 operated by České dráhy from Budapest Nyugati Bajorvar arriving at 12:11 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 870, linky R19, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 12:10 bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1008 dopravce Regiojet ze stanice Ošice s příjezdem ve 12:07 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1008 operated by Regiojet from Bushisa arriving at 12:07 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Prosím pozor,
hlášení o spoždění vlaku Strží číslo 870 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 12 hodin 10 minut bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 510 dopravce České dráhy ze stanice Bohumín s příjezdem ve 12 hodin 19 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 510 operated by České dráhy from Berlin arriving at 12:19 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 412 dopravce Leo Express ze stanice Bohumín s příjezdem ve 12 hodin 28 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Attention please, delay announcement. The train LE number 412 operated by Leo Express from Berlin arriving at 12:28 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlásím změnu nástupiště. Vlak Eurocity číslo 280 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Budapešť Nugati Pályaudvár s příjezdem ve 12 hodin 11 minut přijede k nástupišti číslo 3. Vlak Eurocity číslo 144 linky F1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 11 hodin 40 minut přijede k nástupišti číslo 2. The Eurocity train number 144 service EX1 operated by České dráhy Tivana Vršovice departing at 11:14 will arrive at platform number 2. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 116 linky X1 dopravce České dráhy ze stanice Varšava Vschodnia s příjezdem ve 13 hodin 34 minut bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 116 service EX1 operated by České dráhy from Warszawa Wschodnia arriving at 13:34 is delayed by 50 minutes. The delay may change.